Tak ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa a máme tu top 5 zajímavých zvířat, nebo především nejzajímavějších zvířat. Na prvním místě je velký krab japonský, je největší žijící člunovec. Je to mořský tvor, který původně žil v okolí Japonska. Předpokládá se, že se může dožít více než 100 let. Na druhém místě je želva sloní. Může být až 1,2 metru dlouhá a dosahuje hmotnosti 200 kg. Tvar krunýře se liší podle poddruhu želvy. Některé mají krunýř sedlovitý a v přední části klenutý, což jim umožňuje zvednout hlavu a dosáhnout tak i na vyšší zdroje potravy. Jiné mají krunýř klenutý a živí se nižšími rostlinami. Vždy je černě zbarvený. Končetiny jsou robustní s krátkými prsty. Slípka největší, Therapossa blondi, je druh pozemního slípkana, který se vyskytuje v Jižní Americe, konkrétně v Surinamu, Guyaně, severní Brazílii a jižní Venezuele. Je jedním ze tří zástupců rodu Therapossa společně s Stirmi a Therapossa apis. V rozpěstí nohou může mít až 30 cm a v těle může měřit až 12 cm. Je považován za největšího polokna na světě podle rozpětí nohou 30 cm má i maloočka Hetepora maxima i za nejtěžšího pavouka podle hmotnosti. Na čtvrtém místě máme Chupacabru, mužský rod ze španělského El Chupacabra, výslovnost El Chupacabra, složené ze slov chupar, vysávat, a cabra neboli koza, doslova vysávač koz. Je legendární zvíře, údajně žijící v některých částech Severní a Jižní Ameriky. Na pátém místě máme krakatici obrovskou. Krakatice obrovská Architeuthis dax představuje jeden z největších druhů hlavonosťů. Starší název je kalmár obrovský. Celková maximální délka, včetně prodloužených chapadel, je 13 metrů samice a 10 metrů samec. 17,8 a 18,5 metrů velikost pláště nepřesahuje 2,25 metrů ke čtvereční. Krakatice obrovská společně s kalmarem Hamiltonovým má největší oko v živočišné říši, průměr přes 30 cm. Doufám, že se vám mé video líbilo, tak zanechte like, odběr a u dalších videí ahoj!